Brno se může pyšnit nejen svými unikátními památkami, ale rovněž historicky doloženým vývojářským zázemím. Letos se po několika letech mlčení odehrála v Brně důležitá konference Game Access 2016, která nabízela vývojářům a dokonce i zvídavým hráčům různé přednášky z oboru vývoje počítačových a konzolových her. My jsme na akci samozřejmě nemohli chybět a potkali jsme tam řadu českých nezávislých vývojářů. Rozhodli jsme se je vyspovídat a dnes pro vás máme medailonky pro dvě důležité hry. Planet Nomads a Ghost Theory. Administering nutrient solution. Dehydration level normal. Byli bychom pokrytci, například teď prohlásit, že je těch vesmírných her poslední dobou nějak moc. Ale protože víme, jak je vesmír zábavný, spíše než tvrdit, že je takový her jako Hůl po dešti, je lepší se prostě začít těšit. Samozřejmě nás čeká tento rok ještě No Man's Sky. Survival budovatelský Space Engineers tady s námi také je. Planet Nomads od českých Crane Ball se ale snaží vzít všechno pozitivní a spojit do uhlazeného celku. Samotné budování chtějí zjednodušit a užívat si planety budeme moci nejen po technické stránce, ale i po té grafické. My jsme chtěli vlastně spojit takové ty prvky toho survivalu, to znamená přežití ve volné přírodě. Chtěli jsme spojit prvky nějaké explorace, to znamená máme krásné planety, nestím se to říct, tak ať si to ti lidi užijou a hlavně i nějaké stavění vlastně vozidel, budov a tak dále. Vlastně všechny tady ty prvky dát nějak dokupy, udělat z toho ucelený celek. Planet Nomad si představte jako spojení toho nejlepšího z her Minecraft, Space Engineers a Arku. Můžete stavět různá vozidla, budovy či předměty. A to logicky díky těžbě a následnému craftingu. Zajímavostí je, že jediným limitem je prý vaše fantazie a zákony realistické fyziky. Tu si mimochodem můžete vyzkoušet přímo sami už teď. Na jejich stránkách je editor stavby. Teď vlastně opouštíme nějakou předprodukční fázi, protože jsme měli hromadu prototypů na stavění, na ježdění, na ten survival, na generování terénu, takže tyto všechno dáváme dokupy, optimalizujeme to, to je podle mě nejdůležitější tady u těch her a teď nás čeká vlastně vytvořit hromadu těch prostředí, hromadu těch asetů, kostek a dát tam ty survival prvky, na kterých je ta hra dost postavená. To znamená, ten člověk má hlad, žízeň, ať řeší nějakou zimu, jestli ho napadnou zvířata a tak podobně. Crane Balls nejsou žádnými nováčky. Svou první hru vydali roku 2009. Nejdříve se soustředili pouze na aplikace pro iPhone a Android. Můžete znát například jejich hru Overkill. Jejich historie vytváří pro celý tým dobré zázemí a také možnost vytvořit skutečně dobrou survival hru. Hlavně, protože mají v týmu lidi, které survival hry milují. A samozřejmě, protože jestli Crane Balls něco umí, tak je to vytvořit 3Ačkovou atmosféru a prezentaci. Až těžko uvěřit, že jde stále o indie studio. Je nás tam 5 grafiků, 6 programátorů a děláme to vlastně jak nejlépe můžeme od začátku roku 2015. Někdy v létě vlastně 2016, to je za 3-4 měsíce, nás čeká nějaká uzavřená alfa pro lidi, co nás podpoří na Kickstarteru a někdy na začátku roku 2017 půjdeme s hrou ven, půjdeme z kůží na trh. Ještě je tu ale jeden problém. Jak se studio vyrovnává s tím, že dost hráčům Planet Nomads připomíná například Space Engineers? Je jasné, že je hra postavená na jiných principech. Není to však jen inspirace od King Software House. Tvůrci se evidentně podívali i na hru The Solus Project, na kterém spolupracuje české Grip Digital. Jako já se nedivím, že to ti lidi jako hned vidí tu paralelu, že vidí tu spojitost, ale vlastně všechny ty biomy nebo to prostředí, které tam máme, tu barevnou paletu, tak to pochází vlastně z hlavy Kubáta, našeho hlavního grafika. A když se podíváme na začátky jeho kariéry, tak on takhle kreslil prostě už od začátku, jo. Takže porovnost čistě náhodná, řekl bych. Jo, čistě náhodná, ale no tak. Není třeba to tak bránit. Nikdo nikomu nic nevyčítá. I kdyby náhodná nebyla, Crane Balls mají za sebou úspěšný Kickstarter, při kterém vybrali na vývoj přepočtu více jak 3 miliony českých korun. A to je dost, když si uvědomíte, že je takových survival her opravdu hodně. Českým tvůrcům se ale povedlo přesvědčit ohromné množství lidí. A z okolních záběrů jsme si nejméně na 90% jistí, že tím přesvědčili právě i vás. Nespomínáme si totiž, že bychom viděli nějakou vesmírnou survival hru s takovými možnostmi, s takovou hezkou grafikou a s tak nadšeným týmem, jaký stojí právě za Planet Nomads. Držíme palce. Studio Dreadlocks má za sebou úspěšnou RPG plošinovku Dex.
Nově se jako první z českých studií snaží vypravit do světa virtuální reality se hrou Ghost Theory, o které konečně odhalili více věcí. Jejich cíl je ale náročnější, než byste čekali. Ve hře Ghost Theory se dostaneme do kůže Barbary, která má speciální dar vidění. Dokáže pomocí něj navštěvovat různá strašidelná místa a pátrat po skutečných stopách duchů. Pokud si myslíte, že celá hra bude založená na jumpscarech, známých třeba z Five Nights at Freddy's nebo Amnézie, budete překvapeni. Více než cílenému jednorázovému strašení se studio zaměřuje na atmosféru míst, která vás mají strašit naopak svým napětím. Tak tím cílem je posunout hororový žánr do úplně nových mezí, snažit se být inovativní, nabídnout hráčům něco úplně nového, co tady ještě nebylo. A zároveň se snažíme tuhle tu hru optimalizovat pro VR, tak aby ten zážitek byl opravdu imerzivní a silný. Dělat hru pro VR je nicméně pro Dreadlocks ohromnou výzvou. Přejít z 2D do 3D chce vždy nejen hodně kuráže, ale také jistoty v samotném designu. Studio dokonce využívá živých herců, aby dodalo duchům živý efekt. Pomocí stereoskopické 3D kamery tak skenují skutečné herce a výsledek vypadá více než dobře. Nicméně je důležité říci, že jakkoliv jsou pro Dreadlocks důležitá VR zařízení, Ghost Theory je určeno jak pro Windows, Mac, Linux, tak pro PlayStation 4 a Xbox One. Ke hraní není potřeba mít headset. A užijeme si tak hru i na normálních monitorech. To jen, aby vás to nemátlo. Člověk musí přemýšlet nad tím, co ty ostatní hry, které už tady jsou, nenabízejí. A právě v tom je ta největší inspirace k tomu, jak to dělat všechno jinak. My bychom skutečně chtěli mít hororovou hru, která ty jumpscary nemá. Chtěli bychom, aby se lidi báli z té atmosféry. Samozřejmě ty duchy tam uvidí, ale budou mít v podstatě spoustu času na to nějak zareagovat. Máme tam i v té hře feature, která se jmenuje Close Your Eyes, která ti vlastně umožní zavřít oči, když se jako bojíš hodně moc, což může být někdy bezpředmětný, protože ten strach, který dostaneš, může být čirá paranoia. To zavření očí není jenom proto, aby ses mohl skrýt před tím strachem, ale zároveň to i v určitých fázích hry slouží k tomu, aby se dál posouval ten příběh, aby se jako vyvíjela ta progrese. Člověk musí pořád myslet na to, že vlastně tato periferie je úplně nová a cokoliv tam člověk dělá, má obrovský dopad na to, jak se ta hra chová a člověk vždycky musí přemýšlet úplně nově. Jo? V podstatě není od čeho se odrazit, není moc co kopírovat a na jednu stranu je to obrovská výhoda, protože člověk může být takový pionýr v tom a je to velká výzva a zábava. Samozřejmě dochází k situacím, kdy to řešení třeba nenacházíme a je to prostě ta výzva se mění ve frustraci, což je ale součástí toho vývoje a obecně jsme strašně rádi, že to VR-ko děláme. Nicméně první kampaň mluvila o Ghost Theory jako o produktu, který je vytvořený přímo pro VR. Na tom se v podstatě nic nezměnilo, jenom u té nové kampaně zdůrazňujeme, že ta hra bude hratelná na televizi a monitoru pro klasický hráče. Stop! Možná jste si všimnuli, že Stefan zmínil slova jako nová kampaň. Dreadlocks bohužel muselo svou předchozí Kickstarter kampaň zrušit. Paradoxně za to mohlo několik faktorů. Jednak neměli v době první kampaně moc co ukázat. Jednak vyšli na Kickstarter společně s českými Planet Nomads, čím si tak trochu rozdělili Česko a i světový PR se v takovou chvíli stává totálním peklem. Ale teď zpátky k Stefanu. Bylo to složitý, v podstatě jsme po tom, co ten Kickstarter jsme přerušili, tak jsme si sáhli celkem na dno. Šli jsme do pekla a zpátky, aby jsme přivedli Ghost Theory zpátky na ten Kickstarter. Prostě Ghost Theory žádala o nějakých 100 000 liber, což bylo skutečně hodně vzdálený, nakonec jsme skončili se 17. Počet backerů finální bylo pak zajímavý, protože to bylo 666. A teď jsme založili novou kampaň a hnedka nám psal nějaký backer, že si jsme si všimli, že ta naše nová kampaň končí pátek 13., což jsme si skutečně nevšimli. Nicméně věříme teda, že ta nová kampaň bude úspěšná. Během prvního dne jsme vlastně fundovali 20% celého toho prvního cíle, což je úžasný. Nicméně to se dalo i očekávat na druhou stranu, protože se vlastně vrátili všichni ty backři, který jsme měli z první kampaně, takže teď se bude vlastně rozhodovat o osudu toho projektu v dalších dnech. Super je, že máme dalších kolik 27 dní dokonce, takže ta příležitost je obrovská. Jde v podstatě, je to i otázka štěstí, jak moc si vás všimnou zahraniční novináři, jak o vás napíšou, protože ten koncept je pro ty lidi poutavý, jim se hrozně moc líbí, ale myslím si, že ta hlavní otázka je
prostě o tom, jestli se vůbec ty lidi o té hře dozví, jo, což je dost o náhodě, bez nějaký marketingové podpory, což my jako indie vývojáři nějak jako nemůžeme dovolit nějakou masivní kampaň. A s tím má bohužel problém hodně vývojářů. Každý s tím bojuje trochu jinak. Dreadlock za poslední měsíce při přípravě na novou kampaň hru nečekaně vylepšil. Přidal prezentaci gadgetů, jak těch technických, tak spirituálních, nastínil dokonce možnou RPG složku hry. A už jen fakt, že v době vydání tohoto videa mají cca 30% svědčí, že jsou na tom opoznání lépe. Co se týče přípravy kampaně, tak to žere hrozně moc času a člověk místo, aby se věnoval naplno vývoji hry, tak se může věnovat hře na 30-40% a zbytek prostě Kickstarter, novináři a tyhle věci. A tam to a strašně to zdržuje a spoustu z nás to ani jako nechce dělat, chceme vyvíjet tu hru samotnou, ale bohužel bez toho to nejde, takže asi tak. Pokud se vám Ghost Theory líbí, doporučujeme zavítat na jejich Kickstarter stránku. Jsou tam dostupné docela pěkné odměny. I když v případě, že chcete jen podpořit české vývojáře, nejspíš o odměně ani přemýšlet nemusíte. Tou je přeci samotná hra. To je pro dnešní část Indiana vše. Děkujeme za to, že jste s námi. Příště se podíváme na další 3 nezávislé výtvory. Z toho přinejmenším jeden, slibujeme, vás totálně odrovná. Tak ahoj!